čauce. Čau. Penny ne. A jo. Aha. Jo, děkuju. Já tohle malem zapomněl. Zakroužku mi to, ať vím. Lukáš, tak hele. Vepřová kýta. 99,90. Slunečnicový olej. Oplatky jezerky. Jo. 3,90. Beru. No, počkej, to ještě není všechno. Pak jsou tady ty kapsle. Tak víte do těch mašin, na jo, to kafe. Tady. Casablanca. Kolik to stojí? Počkej, 29,90. Já bych mluvit. Ale, čokorolka. Je. Yeah. A pak pozor, na straně 16. Jo. Moment, a už to mám. Já tam nevidím. Jo, multivitamin Vitálka. Jo. Tak, no, tak to je všechno. Tak jdeme nakupovat. Vitálka. Jo, dobrý. Tak jdeme nakupovat. Jasný. Promiň, já to tady neznám. Jo.